Dobrý den, jmenuji se Hana Ulíková a učím na střední průmyslové škole v České Lípě. Ráda bych vás seznámila s novinkami pro hlasování Smart Response 2 ve Smart Notebooku verze 17.0. První z novinek je tzv. Konvertování souboru, který byl vytvořen pro hlasování ve starších verzích Smart Notebooku. Je vytvořen soubor úplně nový, který obsahuje všechny stránky původního hlasování a na poslední stránku je vloženo hlasování v té vizáži Smart Response 2, jak jsme byli zvyklí z nedávných verzí Smart Notebooku. K původnímu názvu hlasování souboru s hlasováním se přidá takhle ta pomlčka a slovo od. A vidíte, že opravdu to je ten původní soubor. Další dva prvky, které byly přidány do Smart Response 2, je možnost zvolit si jeho název. A tento název musí mít maximálně 70 znaků. A také přidat nějaké pokyny pro účastníky hlasování, který má možnost mít délku maximálně 150 znaků. Obě dvě tyto části, název i pokyny, jsou dobrovolné, volitelné. A pokud je vyplníte, tak budou zobrazeny účastníkům hlasování hned na začátku po spuštění učitelem. Na další stránce můžete ještě vidět to konvertování, jak jsem o něm před chvilečkou mluvila. Vidíte tady v náhledu na stránky všechny původní stránky s hlasováním a tady na poslední stránce už je vloženo to hlasování v té verzi Smart Response 2. A další novinkou pro Smart Response 2 je to, že se nemusíte během celého spuštěného hlasování dívat pouze na celkový stav odpovědí, ale můžete se podívat i na jednotlivé otázky a na stav odpovědí vašimi žáky či studenty. A když dovolíte, raději vám to všechno ukážu naživo. Mám tady pro vás připravené takové lehké, spíš humorné hlasování, do kterého jsem se v pravé části, jak můžete vidět toho videa, přihlásila jako žák. Takže zahájím aktivitu. No a tady vidíte, už jako žák či student vidím název toho hlasování. No a tady je ode mě pokyn. Takže stisknu na OK. Přečtu si otázku. Zvolím odpověď. Vidíte, že na straně učitele je ta odpověď okamžitě viditelná. Ale pojďme se podívat, jak jsem vám slibovala, že se můžeme podívat na ty jednotlivé odpovědi. Tak, vidíte? Další otázky zatím ještě nebyly zodpovězeny, proto vlastně nejsou vyplněny. Já půjdu teď zpátky na ten celkový přehled. Skočím na další otázku. Budu hledat nějaké číslo, tak já to nevidím, takhle stovku. Vidíte, okamžitě byla odpověď zaznamenána, půjdu na další. Budu hledat optické klamy, když budu chtít, tak si můžu jednotlivé obrázky hezky zvětšit. A vyberu třeba tyto dva obrázky. Budu mít pocit, že jsem tady spokojená, odpovědi odešlu a jako učitel tady vidím, že byly všechny otázky zodpovězeny. Nechám si je tedy buď ještě projít pro jistotu, ať vidím, co tady máme, nebo ukončím celé to hlasování. A jakmile dojde k ukončení toho hlasování, tak můžeme zrevidovat jednotlivé otázky, jak z pozice učitele, tak z pozice žáka. Já tady, když se podíváte, tak třeba tady studenti mohli odpovídat nejenom tím číslem 100, ale i slovem 100 v různým rozpoložení malých a velkých písmen. Co se týká exportování výsledků, tak to už je potom všechno stejné, jako to bylo ve verzích Smart Response 2 dřívějších. To je tedy ode mě dneska všechno. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit zase někdy příště. Naschledanou.